naše čůzo, já si tam do Fredrika. Dnes jsem chtěl něco dělat, ale zapomněl jsem to. Já už to mám dodělaný, tady to. Tady nemám brát vodu, nevím proč. Dáme ji tam. Já to tam nemám vykopaný, tak to je dobrý. To rychle dělám. Tak. Já co já dělám, vodu potřebuju. A nechci to. Dobrý. Šup. Dobrý. Tak, tak a tak. Jaj, lagy. Nelaguj, kurva, ty vole. Dobré, to už jsme měli. Máme si ještě tohle. A je to vážně efektivní, ukážu vám to, jo, jak je to efektivní. Víte, nechám si sem tak. To efektivní. Tak. Proč mi to sem nedojelo? Ještě raz. Počkejte. Tam to není zapojený. Nevádí, já to opravím. Potom, když tak opravím. Tak já to opět zasadím. Nepapej to, ty prasátko. A potom, tak se nažer. A potom, kdyby se mi chtělo, možná, tak bych to udělal, že tady by bylo 8 a tam by bylo dalších 8 a bylo by to prostě další větší úroda, chápeš, no? Chápete to, no? Prostě úplně své, by to bylo, no. A my si uděláme nový brnění, protože už se nám tady to trošku pomalu ničí. Tak. Je to velice efektivní. Nevím, proč to tady je. A proč je tady? Fuck! Biač. To je jedno. Mám macátý do hlavy. Tak. Ne, počkej, co dělám? CJ. Tak. Výborně. A uděláme takhle a takhle. Ano, taky to svážovský. Co pak krávy, prasáta? Chcete rozmnožit? No, se vás moc nerozmnožím. Takže tohle a tohle. Jdou si to rozdat, takže nesmíte na ně koukat. Od 18 let. Ještě. Už nechceš? Už nechcete? Dobře. Teď prasata. Tak. Už nevím, nikomu se to dál, komu ne. Pojďte, cigáni. Hop. Šuplíky. Tak tohle jdeme uklidit. Teda. A nevím vůbec, co jsem chtěl dneska dělat. Jsem to zapomněl nějaký CJ do mě bouchá. Fuj, to je hustá textura. Omega, to je hustý. Tak, konče. A možná, já nevím, teď to nevím, jestli jsem chtěl dělat design této skládečku, já teď vůbec opravdu nevím. Ale můžeme trošku tady to upravit, což to je celkem ošklivéčko. Jsme to udělat ze dřeva, protože skoro nic tady nemáme ze dřeva, všechno z kamene. Tak jsme mohli udělat podlahu ze dřeva tady. Tak. To krásně rozbijám. Takhle. Takto.
to bude zničené za chvilku. To moc fajné. Tady, až budeme mít hodně třeba věcí, tak tady se ještě něco bude dál. Ještě tady prostě truhly navíc. Tak, máme dřevo. Tady je dřevo, můžeme to udělat z bílého dřeva, to by bylo moc krásnoučké. To bude moc teplé, tak. No já už vím, jak to děláme. Takhle, to moc fajné. A teď, nebo to uděláme celý z bílého dřeva. Bude nejlepší. Já mám nether portál, ale ještě jsem si nebyl pro glowstone, sakra. Bych to tady mohl osvítit glowstonem. Naguj se, ty vole. Prdele. Čekejte, já to spravím, takže střížek. Že by. Ne, ještě raz střížek. Možná už by to se nemuselo sekat. No, vypadá to, že už se to neseká. Takže. No, nevypadá to tak zle. Tak. Mám dělku. Tu. Aby to tady bylo krásnější, aby to bylo tady krásné a moc teplé, tak to uděláme ještě na druhé straně. Co je? A máme další anvilku a tu dáme sem. Jsme to tady měli krásně vyzdobounkované. Tak. A dáme se... To tady nemáš co dělat. Koble. Má být třeníčko. A já si teď rychle zaběhnu pro glowstone. CJ, co ty tady? Nebyl ses? Dobře. Tady už jsem si dělal takový rychlý skok. Co jsem nechtěl, já už mám. Trošku glowstone. Nelagískuj. No jo, no. Nether. Já tak nesnáším. Už. Tak dobrý. Počkej, mám tady. Dobrý, tak jdeme. Hop. Čaba CJ. Tak. Tady to odpracuje. Já jsem šel právě, že na druhou stranu. Tady jsem moc nebyl. Nevím, jestli jsem to už říkal, ale oni říkají, že kvarc se má v nedru prostě vyskytovat jako víte, jak to myslím, jako ten, jako železo. Ale prostě tady toho kvarcu je víc než železa v normálním světě, takže já nechápat, já nepochopit. Borat nechápe. Rovnou berme. My jsme měli nějaký ty XPky. A já bych chtěl strašně silk touch. To bude strašně hodit silk touch. Já tebe si půjdu. Tak, CJ. A za CJ. Tak, hop, jsem tady. A ty jdeš, kámo, ty jdeš. Tak. Jestli stoupnu. Výborně. Tak. Nějaký toto. Trošku doprava, teda doleva.
čím už, dobrý. To by mohlo prozatím stačit. Tak. Tak. To beru všechno. Čaba CJ. Ještě se tady trošku koukneme, jestli tady není nějaký kvarc, by se hodil domů. A 20. level. Tak. Ještě tady někde. Tyhle takový leg, jak se to tady trošku načítá. Tak. A to bude stačit, jdeme home. Portál je tam. Tak jdeme. Slyším to buzíka. Kde jsi, tak se ukaž, ať tě se střelím. Já borat. Já tě slyším, ale nevidím. Ale tu je ještě kvarc. Tak. Slyšel právě, že tam za to, víte. Portuj. Tak, nakopáme se. O, lagi. Lagi. Tak co je? Dobrý. Šup. Chobel. Jdeme sem. Tohle uklidíme. A chtěl bych sklo, pánové. Takže máme tady nějaký písek. Tak to je hodně písku. To se musí uznat. Šup. Aha. Tak. Tak, ano, to se dá prostě. Tam to vy víte co. Sklo. Ještě tady sklo svítí. Šup. Jdeme nahoru pro píseček. Tak. Šup. Takhle zničíme. Jak se to kouše? Dobrý. Už to v pohodě. Uhlík. Tak. To jdeme home. Hop. Jo! Já jsem si chtěl udělat to nový brněnice. A tady to si nechám, to si potom opravím tam s tím. Nebo tady to můžu zahodit. Takže já si tam to budu enchantovat. Slyšel jsem creepera.
Jaj, nebugujte se, ty vole. A co vy pořád tady doliny? Jste od sebe. Dobrý. Nesnáším vlaky. Je to pro vaši. Sifole. Sifole. Čekejte, lidi, střížek. No, nevím, jak mi blbne Minecraft. Nevím, čím to je. Čím to je. Ten písak jsem chtěl dát vypálit. A dalším díle... Víte, jak se bugujou? Já tady prostě něco... To si děláš prdel! Ještě vy do toho! Krávy debilní! Ty vole! More, vysrat se na to. Umři. Dělina. Mob, ty vole, nejhorší mob v Minecraftu, ty vole, nějaký skurvený creeper, já to tak nenávidím. Kde jsou ty schody? Měl jsem tady schody, se ptá. Ty vole. Jaj, jedna. To píči. Já mám 4. Nemůžu. Tak. Ach jo, pane bože. No, dobrý, zastav. Tolik nedělal. Klopstem teda. V dalším díle teda si uděláme něco pro zvířata. Novou ohrádku pro zvířata. Tak. Novou ohradu. A nevím, kde by mohla být. Tady by byly prostě takhle všude krávy a tady by všude byly prasata. No není to tak špatný nápad. Tady takhle by byly prasátka. Tak mám takhle zeď. No. Tak. Dobrý. Hop. Tak. Ještě o jedna níž. By to bylo ve stejné výšce. A další díl si sem pozvu to Beefa, by mi udělal to XP farmu na ty cave spidery, co máme dole.
No, nečum na mě takhle, tedy no. Tak a tady potom budou prasátka, co on bude dělat na tý chudovině, tak já tady budu dělat prasátka. Tohle sem a tohle sem a tohle sem. To bude dobrý, jak můžete sprintovat do těch schodů. A to stačí. Tak. Šup. O, no to je fajné, to je moc fajné. Ještě tady bych to také mohl udělat. Tak. Tak. A je to tak, je to fajné. Ještě tady ještě jedno. Ne. Bloky nějaký. Kurva. Tak, a je to. Ještě tady. Tak je tohle, tak je to dobrý, tak je to dobrý. Napapám se a udělám si nový zbroj. Tak se to dělá mnohem rychlejš. Tak a jsme celý nový. Ty vole. Co tady děláš, bylino? Headshot, bijač. Tak. No. Proč to dělám takhle? Tak, akorát to vyšlo. Ne. Ano. Já to musím vyměnit ty dvě česty, protože můžeme vyhodit a musíme si tady někde udělat koš, nebo aspoň despawnovací místnost. Nebo udělat tohle. Tak. Je, ty buby. Tak. Tady bude despawnovací místnost. Prostě tam budeme házet věci, co nechceme. A ještě to uděláme tak. No tohle. Hop. Tak. Ještě uděláme shop. Despawnovací místnost. Vyhodíš věci a jdeš. Ha! To jsem to vymyslel. Tady. A já si myslím, že toto by tady tomu video stačilo. Takže další díl s Roasted Beefem. A jak chci udělat to s Roasted Beefem, on bude pracovat na mýto, na té chujovině. A já to navedu tak, že to půjde pod tím, to poroste, to vlastně neporoste. Tak to navedí, tak já to udělám tak a tak. To jsem to vymyslel, co? Prostě to já provedu. Takže já doufám, že se vám video líbilo za ten film dneska s tím Creeperem.
Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se nelíbilo, můžete dát dislike. Zanechte komentář po případě odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže čus. Drop it.